Ale co je podle tebe teda všechno v této realitě jinak? Nebo si chceš ještě o sobě něco nějak se představit, nebo do toho skočíme jako po hlavě rovnou? Tak jméno, duchovní jméno je Gopal Chaitanya, to tam je napsané, že mám duchovního mistra, který je z Indie, ale praktikuju duchovní život asi 30 let. Takže o tom co je tady realita, to tak krát, v kostce asi to nikomu moc stejně nezajímá. Spíš jako lidi spíš zajímá fakt jako co je tenhle svět, a já jsem docela rád, že se o to zajímají víc a víc. To je velice relevantní otázka. Co je tenhle svět, kdo jsme my, jak to vzniklo, jak to funguje, proč žijem, proč umřem, proč jsme se narodili. Jo? De facto, jako lidská bytost by tyhle věci měla zjistit. To je teprve definice té lidské bytosti podle Véd. Jo? Že Védy jsou nejstarší učení na světě. To ještě abych v kostce shrnul, že ty Védy vlastně jsem studoval nebo zaobírám se a přijmul jsem jako životní styl. Takže to není jenom o hromadění poznání, ale o změně životního stylu. Že předpokládám, když máš jakoby indického mistra takhle, tak asi nebudeš moc sympatizátorem takový tý názorový vlny, že Védy jsou vlastně nějaký praslovanský a že to pak se dostalo do Indie. Ty budeš asi spíš zastáncem toho, že z té Indie to pochází pravděpodobně, nebo se mýlím? Védy jsou samozřejmě něco, to je samozřejmě nesmysl, protože Védy jsou, nejsou ani indický, ani český, ani slovanský. Védy jsou Védy. To je jako, kdybych chtěl jako přivlastnit někomu nějaký části země slunce. Takovej, no. Až takovej nesmysl to je. Vše je úplně jinak, začínáme hezky. Ty jsi na začátek řekl spoustu zajímavých otázek a mě by zajímalo, jaký jsi na ně teda během života našel odpovědi. Ne, proč jsme tady, proč žijeme, proč umíráme? No, to je právě dobrý se to dozvědět. No. A jako samozřejmě, proto asi vysíláme, že to už je ten čas, kdy to lidi třeba hodně zajímá, nebo aspoň určitou část lidí. Před těmi 30 lety, před 50 lety to tak tolik lidí ještě nezajímalo, dneska už asi víc, proto do toho informačního pole samozřejmě ty informace vstupují. Tak jako, já bych možná začal klidně asi třeba o tom životě. Proč si myslíš, že vlastně tady člověk vůbec je? Jako jsme tady jako z opic, nebo nás tady jako mimozemštěni vysadili, nebo něco takového? No. Co máš takový? Těch spekulací je to o tom hodně. Zase vycházíme z autority věd, protože my třeba nemáme ani rádi slovo autorita. Že máme špatné zkušenosti z toho, že někdo zneužívá svoji autoritu. Jo? Když o tom mluvíme z pohledu ve, tak autorita je dána stvořitelem, to znamená ten, kdo všechno stvořil, včetně nás, toho systému, taky nám říká, jak z toho ven, proč jsme tady, a on to všechno popisuje v těch vedách, jako vedy si můžeš představit jako návod používání tohoto světa, všechno tam je. Není to nějakým způsobem v úvozovkách jako stejně podobně radikální jako třeba Bible, tam se taky říká, že tam je úplně všechno vlastně. No, kež by Bible byla tak radikální, jako je za jakou se považuje. Protože to je taková jako na rovinu, no, takový malý kapesní slovníček, ještě hodně zkreslený. Protože v roce 321 na Nicejském koncilu byla celá přepsaná. Ne celá, ale mnoho věcí bylo přepsané za Konstantina II., který samozřejmě tak až tak pravdu vědět zase nechtěl, ten král. Že? Protože on si rád užíval ten život a byl hodně velký materialista. Tak proto, aby vlastně se křesťanství stalo rozšířeným, tak muselo být nejdřív upravený. Já jsem si vzpomněl jeden vtip, který koloval teď nedávno na sociálních sítích, a byla to taková jako humorná výzva, jo? Že máš otevřít Bibli na jakýmkoliv místě, vlastně náhodně ji otevřít a doslovně tam plnit všechno, co se dočteš. Jo? A poslední, který z těch soutěžících nebo z těch skončí ve vězení, tak vyhrál. Přišlo mi to docela vtipný při té představě jakoby toho. No, jako samozřejmě, kdyby ta Bible byla původní, tak jo, tak jako dá se říct, protože slovo Boží, jak se říká, to je vlastně ta informace z toho světa, který je nad, v tom slova smyslu, který je zdrojem tohoto našeho světa. Jo, takže teď už se dostáváme k tomu vlastně, co třeba je tento svět. Takže tento svět je z pohledu věd jako odraz.
Stejně stejný přirovnání měl i jako Platon se Sokratem, ono je nejde oddělit. Při tom příběhu v tom stínu v té jeskyni. Že lidi vlastně celý život se dívají na stíny v jeskyni a považuje za realitu. A když jim někdo řekne, no ale to jsou stíny tam těch zvířat venku, co tady vidíte na tom odražení, tak už si, že jsi blázen. Jo, že to není. Že jediný, co nám naši rodiče řekli a jejich rodiče, že, takže tohle je ten stín, je realita a ty se na to musíš dívat a v žádném případě nesmíš se otáčet a vůbec nemůžeš vyjít ven z té jeskyně. Takže ta realita je taková, že vlastně my žijeme v odrazu, neboli v Matrixu. Odrazu a ten Matrix je nenáhodou natočený, protože on vychází z tohohle védského konceptu nezůstávej v temnotě, vidí na světlo. Tam asi mají, že Tirga Maja. Jo, tam ta vlastně píseň průvodní u toho Matrixu filmu, tam je sanskrit, že jo? Tam je vlastně vedy. Takže ten autor byl velice vědomý a věděl, že lidi musí přijmout to poznání určitým způsobem, proto tu formu volil přitažlivou, akční. Jo, obsadil tam herce a to všechno je díky tomu, že lidi si probouzejí, tak jim vlastně to vyšší vědomí, volí Bůh, stvořitel, dává tyhle systémy, jak se k té pravdě dopracovat. Je zajímavý, že údajně, já to nemám podložený, protože se osobně neznáme, ale že sourozenci vachovští, kteří vlastně točili ten film, tak ho údajně natočili po tom, co absolvovali ceremonii s ayahuaskou a chtěli vlastně, no. Jako, co se dozvěděli tam nějakým způsobem vlastně jako předat lidem, tak na to natočili tento film. Já nemám problém tomu věřit, mně to přijde celkem ano. Reálný. Samozřejmě, že ayahuaska je něco, co otvírá vědomí. Ano, ayahuaska otvírá vědomí. Důležité je nezůstat na ayahuasce celý život. Ona jenom ten prvotní klíč. Někde jsem už o tom taky mluvil, protože jinak zase ten efekt je, že člověka zpátky do nevědomosti stáhne ta závislost. Takže, ale tu informaci předala ayahuasca správně, že se mají obrátit na védy. Ale napadlo mě třeba, protože ono to je propojené. Kdybych já byl třeba teď motivovaný a řekl bych si, hele, já teda budu chtít védy studovat, protože teda věřím, že to je něco, co opravdu tady je nějaký základ a je to praktický a funguje to a takhle. Co bych proto já měl dělat? Jako úplný laik, který o tom vlastně vůbec jako nic neví. Chci studovat védy, mám si koupit nějakou védskou Bibli nebo... Jako ano, studovat. Přesně tak, studuj Bhagavad Gita. Jo, protože to je esence veškerých véd. Protože véd je 8 milionů veršů. Celkem dost? V sanskritu. To už mi motivace. To je hromada. No. Takže esence těch 8 veršů je Bhagavad Gita, což je 700 veršů jenom v uvozovkách. Ale dá se to nastudovat, protože to je jedna kniha. Jo? A jak je dost překlady u té Bible? To bylo taky hodně problematický, že jo? Tam se řešily právě ty překlady a různý... Ano, ten překlad je důležitý, to je dobrá otázka. Úvodní. A je česká, ano. Nebo... se musím naučit sanskrit. Protože těch překladů Bible je asi 600 nebo 700, možná už teďka 1200, já nevím. Každý samozřejmě vidí Bhagavad Gita jako populární text, takže z toho dělají básničky a svoje vlastní verze. Bhagavad Gita může překládat jenom ten, kdo ji následuje. Kdo rozumí, kdo je vlastně pochopil esenci Bhagavad Gita. Nemůže to být nějaký sanskritolog, nemůže to být profesor něčeho, nemůže to být prostě vědec, musí to být člověk, který je vlastně srdcem oddaný, porozuměl, že existuje stvořitel. Jo, a dělá to vlastně čistě proto, jenom aby co nejlíp přeložil to, co stvořitel vlastně nám tady chce sdělit. Nedává si tam svoje věci. Protože to se stalo z Biblií a proto nefunguje. Cokoliv se vlastně odchýlí, tak přestává fungovat. Ale naštěstí se neustále obnovuje ta čistota toho písma, jakoby. No, tomu se říká šástra. Existuje teda za tebe nějaký jako překlad, na který bys jako mohl jako doporučit? Nebo jako ano, já bych doporučil překlad od Šri Prabhupády, který založil v roce 60, tuším, 5, 6, nevím už, hnutí Hare Krishna na západě. Protože to je hnutí, který není nový, jak třeba křesťané rádi tvrdí, nějaká sekta, ale to je vlastně původní védské učení, které tady bylo dávno, než ještě, tady je věčně přítomný na zemi. Jo, takže země
země věčně, ne věčně, ale trvá, existuje už dlouho s začátkem vesmíru. Takže a těch civilizací, které tady byly, ono se to neustále střídá. To, co zažíváme, už tady taky mnohokrát bylo, tady ta Kali Yuga. Takže to jako jaro, léto, podzim, zima, z hlediska duchovnosti těch věků. No a v Kali Yuze, což je teď, to je věk, kdy lidi žijou hodně materiálně, to znamená, že chtějí žít hodně v iluzi, tak samozřejmě ty písma jsou pro lidi, kteří nechtějí takhle žít, chtějí vidět pravdu, tak jsou jako takovej, no, takový maják světla. Hele, a není to vlastně jako v úvozovkách špatně, když je nějaký období, který je daný, no. A je období tý Kali-Yugy, není vlastně to, že my se nějakým způsobem vlastně vzpíráme nějakému období, který tady je, tím, že chceme vidět něco, co tady momentálně toho není tématem vlastně? Ano. To je taky dobrá otázka, protože je Kali-Yuga. A na začátku ty Kali-Yugy, že Kali je de facto osobnost Satan. Satan znamená Kali. A to znamená, on není špatný. On je polobůh, on je syn stvořitele Brahmy, stvořitele vesmíru. Ne toho nejvyššího, ale když někdo tvoří vesmír, to je polobůh, Brahma. A jeho syn, jeden z jeho synů je Kali, takzvaný našeptávač. A ten našeptávač si říká, tohle je Bůh, tohle je smysl života, tohle je užívej, jo? Nezajímaj se, jo, choď do práce, vydělávaj peníze, pij vodku. To ti říká Kali, Satan, a jeho vlastně oddaní, nebo jeho následovníci, ať už vědomí nebo nevědomí. A ti vědomí samozřejmě jsou mocnější, že? A ti ovlivňují dění tohoto světa. Ale v Kali Yuze je teď období zlatého věku. Ty věky jsou čtyři a to je právě teď. Takže proto ty informace tady k lidem přichází. Aha. Ty jsi zmínil ten termín syn, spoustu lidí na to vlastně hákliví už z toho křesťanství. Kdo? Syn, já rozumím, že to je jako symbolický, že to je syn poloboha, nebo to je nějaký... Jo, syn. Syn. Když tak si mě dej klidně víc nahlas, já se neslyším vůbec jako od tebe. Takže jo, tak jo, počkej. Nás, tak by to, byste musel tak stražit uši zbytečně. Zatím si myslím, že to... Jo, dobrý. Jo, já myslím, že dobrý. Pohodě. Syn. Že, no, on že, je to syn. Že to je takový termín, že jako lidi často si říkají, že vlastně jako syn, proč nemá dceru, že jo, ten Bůh třeba. On má dceru taky. Když on má mnoho dcer a mnoho synů, ale Kali je jeden z jeho synů. Jo, Brahma vlastně prvodní stvořitel, on pak stvořil další světce a ti světci měli za úkol zaplnit vesmír živými bytostmi. Je 8 400 000 živých bytostí, polobohů, démonů, lidských bytostí, andělů, jo, Gandharvů a tak dále. A to jsou všechno bytosti, které existují v různých dimenzích vesmíru a to všechno tvořil Brahma. A to jsou všechno jeho děti. Teď nebo Manu je taky jeho vlastně syn a to je vlastně polobůh, který Manu znamená praotec lidstva. Proto man znamená člověk. Jo, a náš Manu je vlastně tady ve vesmí, tady má na starost, je to manažer vlastně území země. Ale polobůh, on není jako vidět našimi smysly. Ty dřívější civilizace byly s nima vědomě v kontaktu, s těmi polobohy. Proto to taky vypadalo tady jinak a proto my nemůžeme pochopit, jak postavili pyramidy a tak dále. Protože měli mnohem, mnohem vyšší technologie, protože žili duchovně mnohem výš. To souvisí.